Zdravím vás u videa s návodem na obsluhu a údržbu RCG Custom paintballových granátů. Tak, jako první si ukážeme, máme celkem dva typy granátů. Máme krátkou verzi a máme dlouhou verzi. Krátká verze je primárně určená do krátkých granátometů s malým otevíráním, jako je M203 nebo bubnových granátometů. Dlouhý granát, tak ten je určený primárně do granátometů s výklopem a poskytuje mnohem větší výkon a dostřel jak krátký granát. Tak, granáty jsou upravený a mají v sobě přesnou závodní hlaveň paintballovou, takže dokážou poskytnout mnohem vyšší přesnost než základní granát. Tak, první informace, jelikož je tam prodloužená hlaveň, tak máme na granátech takovýhle ochranný obal. Tyhle obaly jsou na granátech nasunutý, drží lehce přes elektrikářskou pásku, to znamená, nedoporučuji to za ně úplně nosit, aby se například ten granát z toho nepovolil, vždycky to chytejte za tělo granátu. Tak, u delšího granátu můžete tady vidět drážku. Drážka je udělaná na to, že pokud byste měli granátomet, kde ten granát bude mít v uložení velkou vůli, tak si můžete dokoupit nějaký větší těsnění a vyzkoušet si, dát si ho do té drážky, jestli by vám pomohl tu vůli toho granátu v granátometu vymezit. Tak, a teď se jdeme podívat na tu obsluhu. Začneme u plnění granátů. Tak, granáty se dají plnit plynem, HPAčkem, z plynu můžete použít green gas, red gas, black gas, propylen, v podstatě cokoliv. Čím silnější plyn, tím dál ta kulička doletí. U HPAčka tak vlastně jde plnit přímo z lahve přes například tagin plnící jehlu. Každopádně je potřeba plnit menší tlak. To znamená neplnit to přímo z těch 850 PSI, co mají tyhle ty regulátory v základu jako výstup, ale je potřeba je upravit, aby dávali výstup maximálně nějaký 400-450 PSI. Tak, COčko nedoporučujeme vůbec používat, ten tlak COčka, stejně jako plný tlak HPAčka, už je extrémní na tu kuličku, střelba nebude vůbec stabilní a navíc může docházet velmi jednoduše k roztrhání kuliček, už přímo v hlavni. Takže z naší zkušenosti bych spíš doporučil tlak někde od 200 třeba do 350, maximálně těch 400 PSI. V případě to můžete sami vyzkoušet, při jakém tlaku by vám ta střelba nejvíc vyhovovala. Tak, před samotným plněním granátu, ať už plynem nebo HPAčkem, je potřeba vždycky provést reset pinu. Je to kvůli konstrukci samotného ventilu granátů. Tak, reset pinu se provádí velice jednoduše a tak, že zamáčkneme ventil na doraz a jenom ho vycvakneme takhle zpátky. Samý dlouhýho granátu vezmeme, zamáčkneme na doraz a jenom si najdeme cestičku a v tuhle chvilku máme vyresetovaný piny granátů a můžeme v pohodě plnit. Tak, uplnění plynem je vždycky důležitý plnit směrem nahoru. My totiž do toho granátu potřebujeme dostat jenom plynný stav, ne kapalný jako do zásobníků, například do pistole. Takže takhle neplníme. Plníme vždycky směrem nahoru. Tak, píchneme jehlu, naplníme a máme připraveno. Tak, a u HPAčka už je to vesměs jedno, prostě to vezmeme, chytneme a máme naplněno. Tak, teďko ten rozdíl mezi tím tlakem, jak už jsem zmínil, vlastně čím menší tlak, tím ta kule může letět stabilnějc, každopádně nepoletí tak daleko. Musíme u té střelby vždycky pracovat s balistikou. Čím slabší pohon, či jako menší tlak, tak tím ta kulička bude rychleji spadat dolů a my musíme kompenzovat nadmířením zbraně, aby jsme vychytali tu balistickou křivku na zásah. Tak, teď se jdeme podívat na kuličky, jejich nabíjení a informace k nim. Tak, střelba je na klasický kalibr 68 paintballový kuličky a nabíjení probíhá jednoduše, hodíme kuličku do hlavně a ke každý objednávce přidáváme takovouhle dřevěnou tyčku, v podstatě jde pak připravit použít jakýkoliv přípravek, který není kovový, nepoškrábal by nám hlaveň a kuličku nasuneme a až na doraz. Tak,
teď máme kuličku na doraz, máme to nabito a překontrolujeme si, jestli nám nevypadne. Tak, ukážu ještě jednou nabití. Nahodíme a na doraz, aby jsme ji nabili do komory a znovu překontrolujeme. Tak, pokud by se stalo, že by třeba z důvodu nižší kvality kuliček ta kulička nám z toho vypadávala, můžeme provést nabití přes kapesník, to znamená kapesník, toaletní papír, papírová utěrka. Použijeme to filc podobně jako u například perkusních zbraní. Vezmeme kus té utěrky, vezmeme kuličku a klidně si z toho odtrhněte i jenom jednu vrstvu, například z toaletního papíru jenom jednu vrstvu, vezmeme a vtlačíme to přes to. Klidně to odtrhejte, aby to opravdu bylo menší. Tak, jenom opatrně, nedělejte to vždycky, opravdu jenom když ta kulička vypadává. Kdybyste kuličku, která je v pořádku a je tam natěsno v té hlavni, tak či tak vycpali papírem, můžete riskovat, že ji při výstřelu už roztrháte přímo v hlavni a vylítne jenom barva. Tak, teďko, jak jsem zmínil kvalitu kuliček, tak paintballové kuličky, u nich je obrovská otázka a rozsah kvality, ať už je šišatost, křehkost a podobně. Liší se to opravdu výrobce od výrobce, šarže od šarže, takže je dobrý si to předem překontrolovat. Další věc, která nám určuje faktor kvality té kuličky, tak je i samotné skladování. Kuličky vždycky ideálně skladovat z pytlíčky silika gelu v uzavřeném pytlíku, aby se nikdy k ním nedostávala vlhkost a podobně. Druhá věc, která je u nich důležitá, je držet je v teple, nesmí promrznout, v podstatě i například 5 stupňů už těm paintballovým kuličkám může dělat problém. Nějaký delší skladování a takhle ty kuličky může taky poškodit. Vzal jsem tady na ukázku pár, co už skladujeme dlouho i v nevhodných teplotách. Tak, kuličky pak vypadají vlastně takhle, což už vlastně vystřelit nejde. Přesnost bude nulová, můžou se nám roztrát v hlavni. To samé, pokud nám kuličky po čase můžou skřehnout, tak taky hrozí to roztrhání v hlavni. Takže u těch kuliček opravdu opatrně, překontrolujte si to předtím, než vůbec půjdete do akce, v jakém stavu ty kuličky jsou, případně je vyměňte za lepší. Tak, teďko ještě ukážu jeden typ kuliček, ze kterým jsme dosáhli naprosto špičkové přesnosti střelby. A to jsou kuličky typu First Strike. Jsou to paintballové kuličky s balistickou sukínkou. Takhle vypadají a už jsme vystříleli, už je tady nemáme. Pardon. Tak. Kuličky mají na sobě balistickou sukínku, díky kterému vlastně získají rotaci jako ostrá střela a jsou naprosto stabilní a přesný. Takže pokud by se například někdy v budoucnu povedlo na velkých akcích povolit tady ty kuličky, bylo by to naprosto skvělý a ty granáty s nima výborně fungují. Tak. Znova pardon. Tak. Teďko se tedy podíváme na údržbu těch granátů, která je velmi jednoduchá. Jednou za čas ji budete muset udělat, aby nám všechno správně těsnilo a chodilo. Tak, ke každému granátu dáváme sadu těsnění. Tahle sada vystačí na 2 přetěsnění granátů celkem. Tak, máte v ní jedno velké těsnění, který se nachází kolem celého granátu. Tohle těsnění se poškodí málo kdy, takže jsme přidali jenom jedno. A dále se nachází menší těsnění, které jsou na samotný ventil uvnitř v granátu. A poslední věc, máte k tomu náhradní 3 kuličky, protože, jak se všichni známe, tak ty kuličky se při údržbě strašně lehce ztratí. Když vám jedna spadne na podlahu, tak kolikrát už nejde najít, tak jsme ji k tomu raději přidali. Tak, granát se rozebírá velice jednoduše. Takhle ho chytneme. Pardon, já ještě vezmu druhý, tenhle jsem vlastně nabil. Tak, odšroubujeme 2 poloviny od sebe. Tak, a teď už rozebíráme opatrně. Tak, tady vyndáme ventil, můžete si všimnout už těch kuliček v něm. Už mi jedna vypadla. Tak. Kuličky si vrátíme do původní pozice.
Tak, velký těsnění můžeme vidět tady kolem dokola. Doporučuji před zpětnou montáží ho nastříkat silikonovým olejem, aby se to líp utahovalo. Granáty nedoporučuji dotáhnout úplně na krev, zlehka jenom dotáhněte. Tak, na ventilu se nachází pouze 2 těsnění. Jedno máme tady, druhý tady. Těsnění mají stejný rozměr, takže není vůbec potřeba řešit, který kam sedne. Tak, pokud budete měnit těsnění, doporučuji všechno namazat například silikonovou vazelínou, silikonový olej spíš v nouzovém případě, protože nám velice rychle vyschne, vazelína nám tam zůstane díl. Takže máznete v obě těsnění. Kuličky doporučuji si taky na ně dát vazelínu, protože vám pak na montáž budou krásně sedět a nebudou vypadávat. Tak, uvnitř máme úderník s pružinou, ten vrátíme do granátu. Vezmeme celý ventil, nasadíme ho do granátu, natrefíme se do středu, palcem ho stlačíme dolů na doraz a pak ukazováčkem zmáčkneme úderník a ventil se nám tam zamkne krásně a drží nám. No a následně už jenom zašroubujeme granát. Tak, při tomhle rozebrání můžete i čistit hlaveň. Vidíte, teď je krásně čistá lesklá. Když by se vám tam například roztrhala nějaká skřehlá kulička při výstřelu, tak ten granát můžete takhle rozebrat a naprosto jednoduše nějakou utěrkou bez ostrých hrán to můžete protáhnout a vyčistit. Tak, a granát pak už jenom jednoduše složíme. Dotáhneme, ale jak jsem říkal, tak ne na krev, jenom zlehka. Provedeme reset pinu. A naplníme, aby jsme si ověřili, že už všechno těsní. Tak. A můžeme vystřelit. Tak a teď jenom poslední věc ještě k té údržbě. Samozřejmě jak na všech plynovkách máme tady plnící ventilek. Plnící ventilky, ať už vlivem toho, že se do nich dostane nějaká drobná špína nebo se poškodí už nich stárnutím těsnění, tak přestanou těsnit. Máte celkem 2 možnosti, co s nima udělat. První možnost je ventilek rozebrat, sehnat mikrotěsnění, které v nich jsou, vyměnit je, anebo jednoduše koupíte funglnový ventilek do nějakýchkoliv GBBček. Nejvíce nám osvědčily ventilky pro VEčko. Ty tam sedí krásně, na M5 závit, takže ty můžete jako alternativu používat. Tak, tohle je všechno. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak k nám klidně napište Facebook, Instagram, Radce Custom Guns a rádi vám na ty dotazy zodpovíme. Mějte se hezky a přeju hodně ulovených aut.